Vážení spoluobčané, milí Hradečáci, dovolte mi, abych vám v tomto adventním čase popřál co nejhezčí Vánoce, Vánoce plné klidu, míru a spokojenosti. Zároveň mi dovolte, abych vám, vašim blízkým, přátelům, popřál v novém roce hodně úspěchů, hodně štěstí, ale především to, čeho bychom si měli vážit ze všeho nejvíce, tedy hodně zdraví. Prožijte krásné Vánoce a nový rok, ať se vám vydaří.